dokončuju přípravu. Teď kontroluju dráhu. To klouže, tam hodně vody. Rozhodčí. Paní rozhodčí je přísná, ale musíme dávat bacha, ať nám to nestopne. Kontroluje. Připraví se Hlubočany Draci. Nyní se dám na základnu, připraví kozlany Staří kozly. Takže je dostat kozlan. Novou pozdravu na vaši. Kozlany Staří kozly se průběžné pořadí drží na jsou dvě jedničky na 11. místě a snaží se dostanou na Pavlovice muži, na Pavlovice mix, ze kterýma je dělí rozdíl celých 34 vteřin. Takže a za předpokladu, že nedojedou, tak se Kozlany Staří kozly můžou těšit, že budou daleko před níma. Kozy se vám chystají na start, půjdu se nachystají do hodálice a... Tak, najedem. Thank you.
čekáme na verdikt hlavního, hlavní má zhodlí. Československým ženám, když se tak dívám do průběžného hodnocení, je to soutěž od soutěže lepší, takže holky v klidu. Je vidět, že čím víc cvičíte, tím víc vám to jde. Navíc na 8. místo, na kterém jsou Bohdalice B a dneska se nezúčastní. Terče, máme nahoře? Rozhodčí od Terču. Jo, časomíra v pořádku. Takže, závodnice na místa, připravte se, pozor, pojď, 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 jedem, holky, jedem. Kožvory ven, kož ven. 75. Takže na start se nám chystají kozlaní muži. Já radši pro jistotu mažu časomíru, tak můžeme začít.